Dámy a pánové, vítáme vás v rychlíku číslo 889 Slovácký expres ze stanice Praha Smíchov do stanice Luhačovice. Tento vlak zastavuje ve stanicích Praha Hlavní nádraží, Praha Libeň, Kolín, Přelouč, Pardubice Hlavní nádraží, Choceň, Ústí nad Orlicí, Česká Třebová, Olomouc Hlavní nádraží, Přerov, Hulín, Otrokovice, Staré město u Uherského Hradiště, Uherské Hradiště, Uherský Brod a Újezdec u Luhačovic. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete v mobilní aplikaci Můj vlak nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice Praha Hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 10 hodin 51 minutu.